U tebe byla možnost, že jsi mohla trávit Vánoce v domě Big Brothera. Byla jsi na to ready? Byla jsi na to připravená? Je tam někdo, kdo třeba říká... Já to nedám. Nebo je tam někdo, kdo třeba řekl já jsem nikdy nebyl na Vánoce jakoby jinak než s rodinou. Že jsem ráda, že budem tam s rodinou, ale já jsem tam chtěla ostať ještě. Tak to jo... Na Hero Hero se může řešit úplně cokoliv a hlavně rádi řešíme i trošku soukromí. No a tam bychom mohli dát ven toho Tarika, protože Sonia tam má 6 let vztah, tak by se tam mohlo třeba něco stát. Jak on tam řval na báru, že? Tak toho Tarika nezládám, je úplně m***. ještě navíc na mě legendo a já to nedávám. A teď ona vyšla z té a Tarik na to gaučí. Tak co, Legendo? <laughs> Jak vůbec probíhá v domácnosti to, že ty přijdeš za tím svým přítelem a řekneš mu tohle z toho. Já ja jsem minulý rok celá do Survivoru, až mi nakonec volali, že gratuluju, dostala jsem se do finální zostavy. No a asi za dva dny mi volali znovu, že na základě uh, castingu do Survivoru by mě rádi pozvali uh, na Takže casting. Takže ty si do... ani nevolala? A nie, oni se mi ozvali na, zá na, základě toho Survivoru, ale šla jsem ještě na casting, ale postupila jsem už do nějakého pokročilejšího kola. Ahoj všichni, Čau. zdravíme vás. Jo. Reality Show Podcast. Jaroslav Volách. Jakub Děkán. Ano. A dneska jsme tady měli solničku z Big Brotheru. Musím říct, že krásný, výživný díl. Samozřejmě vás chceme pozvat jak na YouTube verzi, tak samozřejmě i na Hero Hero, kde jsme mimo jiné probrali tyto témata. Takže, byla připravená trávit Vánoce ve vile bez rodiny v domě. No, tak to je jasný, ne? Bez rodiny v domě. To je fakt. Zároveň jsme probrali i scénu o Tarika hned první večer. Jak, jak říkal Báři Legendo. Ale to vlastně prostě tak bývá. Jak reagoval přítel, že půjde do Big Brotheru? Probrali jsme samozřejmě i Hekry ve vile, v domě. Dali jsme se i na to, jestli byl standard trapnej. Uh, zároveň jsme probrali samozřejmě Katrin, když si zkazila uh, večer tancování. A nejenom tenhle ten večer, ale celkově Katrin. No dozvíme se i to, kdo se líbí tomu z domu Big Brothera. To vůbec nechápu, proč. Ano. Uh, zároveň padla samozřejmě otázka... Uh, kdo je v domě omylem? A nebo kdo je časovaná bomba? Zároveň jsme řešili situaci ohledně jídla, protože víme, že jsem je vegetariánka, tak jestli to tam řešil i někdo jiný. A kdo třeba roztáhl nohy při párty a ukázal možná ještě víc než to? A jak často mluví Big Brother a další jiné věci. dámy a pánové, přejeme vám krásný poslech, krásný krásné pokoukání. Pokoukáníčko. A přejeme vám krásný svátky a šťastný nový rok. Yes! Ty m- nevěrná. Ciao. Ciao. Chcete si do studia koupit nové světla, mikrofony, kamery nebo jinou techniku na natáčení? My můžeme určitě doporučit firmu AQT. Tady ve studiu jsme například klopové rode mikrofony, barevní světla a další. Takže pokud taky něco takového chcete, mrkněte určitě na jejich web. Teď tam mají Vánoční slevy. Odkazy na něj máte v popisku pod videem. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího reality show podcastu se mnou Jakub Děka. Jaroslav Holak. A musím říct, že jsme tady neměli ještě hezkého hosta. Vážně. Jsi, tak to bylo to, co jste si připravovali. <laughs> jako to jsme neřipravovali, ale tohle jsme jako tady dlouho neměli. Tohle je až, jako od Love Islandu jsme tady vlastně neměli. Tak to, to není, tak dělalo. Ale, ale jako zase na druhou stranu, ani ten Lafayette, to neměl takhle vysoko. Tak děkujeme pěkně, to je můj kompliment a na úvod. Já jsem tam kašle. <laughs> <laughs> a, ale, to Sonička, my jsme moc rádi, že si nás navštívila hned po svém vlastně vypadnutí, by se dalo říct. Děkujeme za pozvání. Tak Soni, já tu převezmu na chvilku, že Jar se uklidňuje. Zalužuje trikový. Soni, ty jsi bohužel vypadla, uh, nicméně, my o tobě víme, že uh, krom toho, že samozřejmě účastnice reality show Big Brother, ale samozřejmě já tě znám i z toho působení uh, jako moderátorka Očka, dokonce uh, si mě jednou i ty vyspovídala v mixéru, Pamatuješ si to nebo jste ne Jo, jo, pamatám si to. Hm? Tak to já bych tam musel aspoň <laughs> jednou být, ne? Očku, mě tam <laughs> ještě nepozvali třeba. Bohuji. Ne, já si myslím, že mě teda osobně strašně zajímá, ještě než přijdeme na zajímavosti úplně z jako, tak mě zajímá, jste vážně nevěděli s Bárou, že tam, že tam, budete? Nevěděli jsme. Fakt ne? Mm -mm. To je A hustý. Věděla jsi, že se přihlásila? A to jsme se raz bavili, uh -huh. že se přihlásila, ale už jsem nevěděla, že tam fakt jde. Protože já jsem si myslela do poslední chvíle, že já tam teda nepojdem. Mně se nikdo dlouho neozýval vlastně po tom Aha. posledním kole. To je hustý, no. Protože tak jakože uh, to bych přirovnal, jako kdyby třeba my dva ale zase my jsme uh, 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 jako, my jsme, ne to není tak, my jsme vlastně velký kamarádi, jsme topka, vy, jako asi nejste, vy asi nejste úplně top kamarádky, jsem tak nějak. Teraz jsme dál. už kamarádky uh -huh. po této show, top <laughs> kamarádky, to by jsem mě nazývala, ale předtím jsme byli skoro kolegy jenom. Uh -huh. Ne, tak protože kámo, my nejsme kolegové, my jsme byli hlavně nejlepší kamarádi, začali jsme spolu dělali podcast, takže to je No, pajím, takže to je my se s Barou nestretáváme mimo práce, takže. My taky už nevíš, od té doby, co má někdo holku, ale to je v pohodě. Beď, tak to už chodí v kamarádstvách. Nicméně, Soni, uh, sledovala jsi, uh, nebo takhle, věděla si hned od začátku, co je projekt Big Brother? Protože předpokládám, že jsi asi mladší ročník než třeba já, takže... A Pozrela jsem se na australskou verziu mm -hmm. a potom jsem si tak nějak preklikala tu UK verziu. Jo, Takže věděla jsem přibližně tak. Ale o český český si nikdy neslyšela a nevěděla? Ano, uh, já si pamatuju, že to bylo v telke, ale pamětám si to už iba tak matně a nevracala jsem se k tomu, teraz, že by bych zašla pozřít, jako okay, okay, okay. to bylo před 18 rokmi, lebo mi bylo jasné, že to bude úplně jinak. Uh, tak dobře, tak to mi nahráváš hnedka na další otázku. A to je, když si teda měla to porovnání s těma zahraničními verzema, kterých se viděla v televizi a teď si do té naší československý, tak co na to říkáš? Uh, když mám povědět pravdu, tak když jsem byla v dome, tak mi to přišlo asi o něco lepší, než když jsem viděla potom vlastně ten výsledok mm. v Telke. Mm -hmm. Ale rozhodně tím nechcem povedať, že to byl zlý projekt. Akurát uh, mi přišlo, když jsem byla vo vnútri, jsem měla pocit, že to je ještě viac našlapané, než byl potom ten výsledok mm -hmm. v Telke. Mně mm -hmm. přišlo, že to je mega husté, když jsem byla no, Úplně jsem si říkala, ty, to je fakt brutálna psychologická hra, že toto na tebe vyťáhnu, tohoto se chytí. Mm -hmm. Akorát za mě tam byl největší problém to, že děť má 24 hodin a oni to museli narvat do té hodiny, takže velké věci se tam nevošlo. Ty jsi tam byla veliká kamarádka s Vítkem mm -hmm. a Vítek byl dost uh, kontroverzní. kontroverzní osobnost v rámci spousty kaus, které se tam staly. Uh, lituješ toho třeba, že si stála za tím Vítkem nějakým způsobem, nebo ne? Vez, ja, Vůbec, já už dva čekám a doufám teda, že výtek vyhrá a Čekám, kým ta reality show skončí a opět se uh -huh. uvidíme. Já si myslím, že fakt budeme kamaráti i po show. A jak uh -huh. mi tato show něco dala, tak je to fakt kamarádstvo s Vítkom A to je to uh -huh. nejcennější, co jsem si o těla odnesla. Fakt, uh -huh. tak to je skvělé, že to máš takhle. Já se tě zeptám, protože už všichni víme, že ta reality show se nenatáčí v Čechách. Uh -huh. Natáčí se vlastně v Sofii. Ano. A já znám byl. Jo, Já tam měli, byl myslím, jeden den něče, a musím ří. říct, že pro mě to bylo, jakože byl jsem tam jeden den a byl jsem tam ještě s lidma, který znám a nedokážu si představit být tam týden na tož díl. Jaký to pro tebe byl, jakoby, uh, jaký jsi z toho měla ty pocit, když jsi věděla, tak ty jsou tady fakt zavřená a nemůžu ven? Akože začiatok bol náročný. Tak je to, že přijdete do toho domu, teraz je tam 16 ľudí, každý je velká osobnost, každý je jiná osobnost a já ja například som typ člověka, který, když je vo väčšej skupině lidí, tak musí za každou cenu alebo má potrebu hovorit nějaké ty svoje vtipky a prebíjat a tam bol taký suboj prostě ego proti egu. Nás tam sedělo 16 a každý se iba prekripo, prekrikoval, kdo povie lepší vtip, kdo bude zabavnější, kdo lepší lepšiu já jsem se do toho moc nezapájala a cítila jsem se jako taky outsider. A radši jsem se bavila s lidmi mezi čtyřma očami, mezi šestimi očami. Takže začátku jsem měla pocit, že jsem moc nezapadla akoby do, do té skupiny lidí. A zároveň taky ten pocit, že jdete spát, ráno otvoríte oči a povíte si, A ah, sakra, jsem fakt reality show a vidíte, že jdete kamery. <laughs> Takže začátek byl těžší, kým jsem si zvykla, ale potom se to už rozbehlo. Já se tě chci ještě zeptat, jak se ti tam usínalo? Za začátku to bylo dost těžké. Já jsem si teda měl... nemohl... jsem, ne, já jsem tam třeba nemohl usnout, já jsem šel spát třeba ve čtyři nebo v pět ráno, hmm. ale ne, že bychom měli párty nebo něco, hmm. ne, já jsem tam prostě nemohl spát. Bylo hrozně složitý, já vůbec nevím, jak jste to měli i vy. Zo začátku jsem těžně nemohla spávat, naštěstí jsem ja mala posílala vedle Vítka, tak to bylo také aspoň příjemné, že jsme byli prostě při sebe vždycky. Uhum. Ale potom od nějaké fáze jsem se tam naučila spať A normálně jsem zaspala, já nevím o jedné, jakože zaspávala jsem dlhšie, ale spala jsem až do rána a zobudila jsem se až na ranný alarm alebo budík. Uhum. Uhum. Takže potom už jsem si zvykla. Tak to je v pohodě, no. já jsem tam absolutně nemohl usnout. Já si nedokážu vůbec představit, já si myslím, že za týden normálně jsem by byl vyšťavený z toho, že nemám dost spánku. Uhum že bych z toho byl rozbitý. No a když se bavíme o tom Vítkovi, byl tam ještě někdo, kdo ti byl fakt blízký? Ne. Vůbec. Ako byli tam lidi, kteří byli v pohodě? Protože já musím říct, že my jsme si všimli z televize, že vlastně tam nastaly taky aliance. Mm -hmm. Nepsaný prostě, ale byli tam. Byli tam, prostě to nikdo nemůže odpárat, prostě bylo to tam, bylo to rozdělené na skupinky. Vlastně jedna jste byli, my uh, mi přišlo vy, jakože ty, Vítek, Ela, a Zoi Vazenková aliance jsme si hovorili, vždycky jsme se scházeli při tom bazénku. Ano, ano, ano. A tam prostě uh, šlo hrozně vidět, že to je tady ta skupina, pak byli chlapáci, jo. ne? Jo, jo. <coughs> a pak byli ty ostatní. Ty neutrální. Ano, ano, ano. Neutrální je třeba Franta, jo. který jenom mrká. <laughs> Zvláštní no. ne? Jo, ale on je, je svojský, ale fajn. Já jsem se jenom chtěla zeptat, cítili jste tam rivalitu mezi těma skupinkama? Jo, určitě ano. Určitě ano a já jsem zároveň byla členem té aliance. Kontroverzní aliance. No, to jsem, to no, ale jsem právě zároveň chtěl říct. Jsem, já jsem tam byla taky jako... Já jsem si vrávila, OK, budem členem této aliance a to ještě neznamená, že nemůžem ty lidí nominovat z té aliance, takže... No, oni si, Byla to si... řekli, oni si to řekli taky, ale. No? <laughs> to je na to, to nejvíc. Jako... Ve výsledku těch aliancí tam bylo mnohem víc. Jako. Bylo mnohem bylo víc. Asi 16. Jo, vem si, jako, že už jenom Katrin s Tarikem jsou aliance. to, jsou jako jenom, to jsou jenom dva. Jako, jo. Kama, je... jako že Katrin s, uh, s jsou aliance, ale ona tam je velmi, velmi velký generál, který si do nenechá mluvit. <laughs> to je... To je prostě extrém. Jako, jo, počkej, ale já bych tohle přirovnal k jedné strašně důležité věci, a to no. je zase moje fotbalová terminologie. Jo. Ale práže mi dá zapravdu, že Jose Mourinho je jeden z nejlepších, uznávanějších fotbalových trenérů na světě. A on byl strašně rád kontroverzní v situacích, kdy se snažil chránit svůj tým. A neříkám, že to je v podání Katrin takhle, mm -hmm. ale může to tak působit, že Tarik je její svěřenec a Jose Mourinho je ona, tak, že když ona svádí pozornost na sebe, tak podívejte se, ta, Tarik nedostal skoro ani jednu nominaci za celou tu dobu, co tam je. Dostal maximálně třeba jeden hlas nebo dva hlasy. No víš, jako. Že... K tomu své, protože ale chápeš, jak to myslíme? jako. Če, ale mm, můj názor na to je taky, že. Chudák Tarik, vlastně na jedné straně. <laughs> Není chudák, je to prostě. Rozhodl se sám, je ještě mm -hmm. mladý, ale myslím si, že kdyby se nebyl namotal na tu Katrín a išel by si trošku vlastnou cestu od začátku, tak by byl urobil lepšie. Že mě přijde, že Tarik se v té show vůbec neukázal. Ne, že on, on je on stále v tieni, tej Katrín, a přitom on je v pohodě kluk a jeho to potopí. Ale on je... A kdyby se dostal do finále, tak to pro ja něj On je normálně na táboře, frér. No. Regulárně, on si našel holku na, na školandě, na školním výletě si a, normálně našel holku. Ale mne to baví. Jo? Mě to baví, mě to třeba strašně baví. Co? Já jsem na štvalo, co? Je, mě to třeba, jakože. strašně baví. Jako Hej, víš, z čeho jsem byl hotový teď, jako ona mu nám říká, nejsem tvůj kámo, nejsem tvůj bro, bo jak mu to nám dala, hej, já jsem si řekl: hej, to vidí milion lidí. Ale tak měl pravdu, kámo. Já i v, tom, já i v tomhle tom jako chápu. Jakože brácho, poslouf, Tak jako, hej. tak nebudeš říkat holce, že jako, když jako to že nemá ne, ráda, jako. ne, jakože nebudeš, když není. Jo, zase na druhou stranu, ale jakože u Katrin nevím, jako. Jako nechci samozřejmě urážet, ale v některých situacích se tak chová. A jestliže frajer má potřebují to říct, tak si myslím, že je to v pořádku. Co si myslíš? Mně se strašně těžko k tomu to vyjadruje, protože já mám na Katrin svůj názor a... A ten nám můžeš klidně říct. No já... já... Prostě mě Katrině přijde jako, že v pořádku. No to já si taky myslím. Mě přijde v pohodě. A už od začátku jsem <laughs> si věděla, ty kokos, čo tej holke je. Ona je tak strašně egocentrická, že podle mě ona musí mít nějakou poruchu osobnosti alebo niečo, lebo toto není tak... až normálne. A to nechcem tu ako, o něj takto hovoriť, ale, ale... Ne, to ne, to... Ona, ja vám poviem takto, že v tom dome to bylo tak, že každá situace sa musela točit okolo Katrin. Všetko muselo sa točit okolo Katrin. Ako náhle bola situácia, ktorá sa točila okolo, někoho jiného, tak tam Katrin musela vstúpiť a urobiť drámu, aby to zase bolo o něj. A, a nebo, se vždycky. urazila a seděla v koutě. No, aby to zase Ubyl, bolo byl. o nej, ano, že je urazená. Ano, že, že co ti je, Katrin? Víš, že no. tam za ní i kámo, jako já za mě, jestliže bych měl někomu říct, že se chová jak debil, tak bych to řekl jí. Jako prostě blízký člověk, bych řekl, přestaň se, se chovat jak debil, že se tak chováš. Já jsem mi to aj raz povedala, to tam taktěž nebylo na těch kamerách, která nikdy v té telke, <coughs> ale já jsem mi to potom raz povedala, co si o něj myslím, a co si myslím o tom, jako se zpráva k Tarikovi. Potom teda jsem mi dala druhou šancu, že jsem si povedala, OK, tak možno, že to je prostě Katrina, musím se naučit nějak akceptovat. No, a potom jsem zjistila, že je fakt zákerná, zlá a už by jsem ho o svém životě nechcela. Dobře, ty o tom mluvíš tak, jako kdyby uh, z pozice, kdyby jsi znal, kdyby jsi byl blízký, ty jsi to zažila. Mm. Já mluvím z pozice diváka a fanouška mm -hmm. reality show. Já taky. Ne, já chci tam takovýhle člověka. Mě to prostě baví. Já vím, že to pro vás musí být šíle naprosto šílený, být vedle takového člověka. Já to chápu, respektuju to a sám vím, že bych to nevydržel mm -hmm. asi ale mě jako diváka to prostě baví. To chápu. Proto si myslím, že tam Katrin ještě stále je. A bude. A já Podle myslím, mě. Já si myslím, že vypadne sobotu. Fakt? Myslíš, Myslíš, že jo? Já myslím, že ne. Já si myslím, že jo. Ty, já myslím, že ne. Myslím, že už, přetekl, že už si lidi jo. jako řeknou, že hele, tak si... do... Já si myslím, že ona, jak by tuto sobotu nevypadla, tak lidé začnou podozřívat produkci, že výsledky nesuril. suril. Lebo si myslím, že prostě... Ona byla nominovaná kone. každou... Pro... Ne, teď nebyla nomi... nebo byla? Teď nebyla. Teda, teď to, to teď to nebyla, jinak byla furt vlastně. Ne, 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 teraz bude třetíkrát. Aha. V nominaciach. Dobráž. Vosti. No to... No víceméně, ale uh, jinak chci říct důležitou věc. No. Měli jsme tedy míru hejdu mm -hmm. a řekli jsme mírovi hejdovi, že hlasování je na mm. A řekli jsme to a, týren, a, a, za, dva dny se a za dva dny to, bře, na bře, to, to se to změnilo. Je to náma, takže jestli chceš něco takže jestli sme... <laughs> zpátky do vole, tak, tak lidí mi písalo, že, že, do domů, že si myslí, že jsem išla domů právě kvůli tomu, že se změnilo to hlasování. No a že veľa lidí to nepochopilo a že hlasovali za člověka, kterého tam chci, se... No, <laughs> že a že jsem dostala nejméně hlasů vlastně kvůli tomu, že to změnilo to hlasování a že to nebylo dostatečně zpropagované, že se to Tak to, měl... to, bylo kvůli nám. No, děkujem vám. <laughs> Ale ne, víš, co si myslím, že to je furt jako na jednu a na druhou stranu. Prostě nejdřív, no máte hlasovat pro toho, koho tady nechcete. Teď pro toho, koho tady chcete. Teď to jedna palici, ne mm -hmm. přeci. Tak když už to je jednou, už bych to Já nechal be, až do konce. souhlasím. <laughs> za mě to je dobrý teď. Jako, za mě, jako teď to je dobrý, ale Teď to není taky... dobrý, lebo tu sedím u vás, <laughs> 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 jsem tam mohla být. Ale mělo to tak být od začátku. Mm. Když už. Já už Já. bych to neměnil v průběhu té soutěže. Já taky ne. Tak jako když jsme to navrhovali, kámo. Ale jako ne, na, já jsem to navrhoval na další díl. Běž, no, no, na vždy, další ne, díl ne, Big ne, Brotheru. A ne, běž, že to udělá Mira Hejda se zblázní a jde to zam zařídit. To, to jsem ne. měl říct něco jiného. Běž, takže. Ale Soni, a teďka zpětně, když jsi viděla nějaký ty díly, koukala se na ty díly, kde jsi vystupovala? Trošku Aspoň, iba, jo? trošinku. Nelituješ trošku toho? Protože já jsem z tebe cítil, že jsi chtěla být hráčka, mm -hmm. že se i jsi a nelituješ trošku toho, že jsi um, byla až moc otevřená k některým v rámci té svojí taktiky? A Já vám to povím takto. Moja taktika byla jeden velký zmetok. Já jsem šla do této hry a já jsem chtěla být hráčka. Prostě jsem si povedala, OK, jdem mm -hmm. do reality show, tak si to tam trošku zahrám, ne? Nebudem tam prostě iba tak mm -hmm. žít pod, pod domem, teda mm -hmm. v dome s jinými lidmi. A strašně máš tváři všichni, kteří tam přišli iba žít. Prostě jsem mm -hmm. si povedala, ty kokost, tak jste v té reality show, tak dačo, robte, trošku, dačo hrajte v tom experimentě. No ale že... Prvýkrát tam jdete, viete čo, pokus omyl, nemáte sa úplne od koho ponaučiť, neboli ročníky pred nami v tom Česku a Slovensku. Takže som tam tak nejak varila z vody, a strašně jsem sa hrát, tak jsem hrála prostě, já jsem hráčka a snažila jsem se rovnat nějaké ty kroky. Ale co týden, to jsem se zamotávala a zamotávala a menila jsem tu taktiku tak náhodně. A potom když se má Big Brother zavolal a povedal, že se tak aspoň vysvědli tu taktiku, tak já jsem to vlastně nedokázala ani popsat, lebo já jsem nevěděla co robím. Iba jsem věděla, že se něco snaží. Že, hraješ, hraješ, že hraješ, prostě, no, Ale nevíš co. A tedy se to začalo otáčet proti mně, že začali vystřihovat iba, koho jako hovorím, že hrám. A pak už i produkcia mi tam jako podstrkovala věci typu, prostě jak jsem si vyťahla to, jak jsem povedala, že do půlky propluju. jsem se, děl, pak... ode... Teď no, jsem se na to chtěla Takže se to otočilo proti mně a začalo to prostě jistak to proti mně a já jsem se do toho zamotala a vo výsledku některých lidé v tom dome si mysleli, že ta moja hra je, že jsem falošná, že se snažím být na lidi milá, ale přitom to, to nebylo součástí mojej strategie, taká já jsem a Víte, čo, či to lutujeme, lutujem ne, to. Já jsem mm. si tam musela něco zahrát, tak jsem to zkusila, úplně nevydalo, ale že bych som to lutovala. Já se tě zeptám, protože teď jsi se právě vyjádřila tady k té situaci, kterou mm. já jsem s to chtěl řešit, protože ty jsi to přečetla a teď si zapřemýšlela a jsi říkala, <laughs> jsem řekla já, a jenom, jo, správně, řekla jsi to ty, se, jo. a teď jsi tam šla dát. Hele, jak je složitý, protože hodně lidí v dnešním životě ani neví, jaký to je jakože uh, se postavit pravdě. Mm. Nebo věcem, který vlastně řekli, prostě víš jak, jenom to buď to napíšou, řeknou, člověka ignorujou, ale tam nemůžeš. Tam se tomu musíš postavit jakoby prostě čelem. Jo. A třeba tam byl Standa, který tam měl asi devět těch těch pověděl, prostě, A který musel říct prostě, jo, myslel jsem to tak, jak těžký to je, je to ťažké. Že mne pri tejto hre ani tak nevadilo, že niekto dačo povedal na mňa, to ale mi, to, to mi co si no. řekla ale te... to, že vytiahli na mě ty věci a že to je vytrhnuté z kontextu, že člověk nepočul ty dvě minuty, jako o tom hovorím, hmm. ale počul iba tu jednu větu vytrhnutou z kontextu a teraz ty lidi si tam brali věci strašně osobně. No jasně, že berou, protože tam seš jenom v tom, prostě, tom prostředí a já si myslím, že je to úplně normální, že to takhle vemu. Hmm. Ještě asi jo, je to normálné, ale tím, že já jsem, tam šla hrát tu hru, která mi teda úplně nevyšla, ale celou dobu jsem to brala, že jsem v hře, hmm. že ty věci jsou tam umělo vytvorené a hmm. tak, tak já jsem si ty věci nebrala až tak osobně. Takže měsa se ty věci až tak nedotýkaly, ale těch lidí se to dotýkalo brutálně. Mm -hmm. Takže například, když David si vytěhl, že já jsem na něho povedala, že manipuluje a těch ostatních lidí. To nedával. Tak to byl extrém, on se úplně tak to ty ale... oči, ta žila mu navrela A já si úplně vole, Ale zrovna těch, tohle, tenhle agresívny. moment si zrovna pamatuju, protože a, vím, že to je. doslova bylo vytržený z kontextu. Protože jo, ty jo. si vlastně řekla jenom to, že máš pocit, že ostatní jsou zmanipulovaný to verzí. Že neberou nic jiného v potaz, že mají prostě takhle, ano. Že mají takhle a jdou jenom s tím, že David je jenom král prostě a, David a budeme proti Vítkovi. David řekl, jako... ale já jsem neměl žádnou verziu. Byly tři verzie a to byly Vítkovi. Jo, to jo, je, to jo, je, to, jo. je iba jedna skutočná jo, verzia. Jo, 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 jo. Já jenom chci říct, že možná víc do toho byla zapletená kámo Petra, která vlastně řekla vozoují, že... Tak teď jsem zvědavá, jak bude kázat víno a pít vodu nebo něco takového. A to bylo úplně vytržený z kontextu. A to mi například přišlo úplně v pohodě, že toto, kdyby Petra byla povedala na mě, no. tak se mnou to nič neurobí. No, ale ji to zahýbalo. To... A to tak, bylo ale, proto, tak, že ty lidi asi tam ty věci brali. Protože víš proč? Nebo tak ty to určitě víš, ty jsi inteligentní člověk. <laughs> jako. A tam není nic co jiného řešit. Jo. No. Tam se řeší jenom to, co kdo řekne o a to se řeší dál, že jo? Takže to je to, pokud ani nemáte nějakou hru. Takže furt musíte řešit ty vztahy mezi sebou, protože je to ten sociální experiment a proto nás to třeba tak baví, jako. Nebo. Jste soutěžila, Soní? Ano, velmi. Uh, to znamená, mě že. Já kliku. <laughs> <Dobre>. <laughs> mě... mě strašně zajímá. Já jsem hrozně soutěžil. Moji kamarádi, musím říct, že mám úžasné kamarády, ale nenávidí mě. Jiná mě, protože vědí, že se se mnou nedá nic hrát. Jak protože já, když prohraju, tak jsem schopný. Teď třeba, teď jsem měl pingpongový turnaj a pálku, kterou jsem si koupil den předtím, jako, a vydržel jsem třeba tři zápasy. Zkazil jsem celý večer, to je jedno, nechtěl jsem vám to ani říkat, vám dvou, to je jedno. Každopádně, ptám se proto, že já, kdybych, se, kdybych vypadl, tak první, co by bylo, okamžitě by mě zajímaly nějaké věci, které by mě vrtaly v hlavě, co se doopravdy jako dělo v tom domě. Měla to tak, když se zvrátila? Fakt ne? Že jsi nechtěla řešit to nulost, Jako? ne, já jsem přišla, já, já když jsem o od tě odišla, tak první věc, co jsem se spýtala lidí uh, z produkce, hned po vypadnutí, bylo, co se stalo s Davidem. Co to byla za kauza, lebo my jsme uh -huh. to nevěděli. Tak to byla první věc, co mě zajímalo. Řekli ti to? Jo. jo. A pak, když jsem přišla na hotel, tak jsem si povedala, OK, tak co teď, jdem na ten Instagram, nejdem na ten Instagram, tak si tak trošku kukněm. tak jsem šla na ten Big Brother účet a začala jsem čekovať prostě ty rilská a viděla jsem, že tam nějaké se mnou ale že jsem na ně neklikala a pak jsem prostě si všimla, že tam je a ako som jsem se koupelně, jako jsem měla prostě panickou uh -huh. ataku a podal jsem si ty, to tam fakt dali, že myslela jsem si, že toto tam prostě nedají ani do té telky uh -huh. ani že se z toho ještě urobia a tak. Tak jsem si povedala, OK, takže jsem si povedala, že to nechci vidět, zavřela jsem to a potom postupně jsem si chodila dávkovat komentáře. Vždycky tak na chvilku jsem šla ščeknout <laughs> nějaké, ale například na toto video s tou mojou jsem klikla až dnes. Prvýkrát mm -hmm. jsem si to pozrela a prečítala jsem si komentáre u toho. Máš s tím jakoby dlouhodobější problémy? E, já už několik rokov. A věděla jsi, že to máš a šla si do toho stejně, do toho Big Brothera? Jo. Protože já znám lidi, kteří to mají. Moje mm -hmm. baby přítelkyně to má. Já má teda. Jakože nevím, jak často, nebo jako, já se s ním furt vydám, protože s ní mám dceru a už to teda dlouho neměla, ale vím, jak je to závažný a složitý pro toho člověka přijmout tady ten stav kolikrát a vyspořádat se s ním. Tak si říkám, ty voga, jakože... Vyspořádat? vypořádat. Konečně jsem to mohl dělat já. já jsem, jsem se po životě přeřekl. Za našich, furt, za, našich, 54 dílů jsem se poprvé on přeřekl. Já to jsem to potřeboval můžu mluvit, Můžeš se s tím vyspořádat dám? <laughs> Protože jakoby uh, se s tím vypořádat a je hrozně těžký a teď v té vile muselo být jasný, že to tam přijde. Nebo nemyslela si z toho? No, jako bála jsem se toho, ale nepřišlo mi to jako důvod tam nejíst. Že tak je to prostě součástí mojej identity, prostě, mm -hmm. prostě to mám. A Vravila jsem si, že když se to stane, tak se prostě zavřu na vecku a nějak to predýchám, ale nečekala jsem, že tam budou i zábery z toho, ako jsem zatvorená na tom vecku a tak. To už mi přišlo, že OK, já ja jsem brala, že jsem na vecku a už máte kamery neberú až to tam už není. Uh -huh. Že pro horším tam bude, prostě, ako to začalo a tím to končí, nebo uh -huh. to tam celé, čo mě prekvapilo. Ale dneska jsem se poprvé odhodlala sa na to pozrieť. a vlastně som si povedala, že to chcem ještě otvoriť, tuto tému na Instagrame. Chcem tam prezidírat celé to video, prostě chcem se za to postaviť a chcem prostě povedat nahlas, že se za to nehampím, že to mám a vím, že veli lidí trápí nějaké psychické problémy a není podle mě důvod se za to stydět a ukazovat na někoho prstom prostě kvůli tomu. Každý něco máme, já trpím vám týmto a nehampím se za to. Ne, to vůbec ne, to já si myslím, že je hodně v pořádku se za to postavit a jakoby a to i možná pomůže více lidem, kteří s tím mají ten problém a stydí se za to. A Akorát já se tě zeptám, že když se to tam stalo, je takhle jedno, bála se, že, že se to bude opakovat? Uh, Víš, já už jsem cítila, že za mě jde už možná dva dny. Už jsem byla taká jako nahla, že už jsem to i pár lidem řávila, že hele, prostě já už cítím, že to trošku začíná se to na mě poznamenávat na psychikě a že bojím se, aby to nepřišlo. A potom to přišlo a potom jsem se bála, že by to mohlo přijít znova. Potom a ještě jako David na mě kričal s tou, uh, tou manipulací a tyto mm -hmm. věci. Jo, dolíhalo to na tebe takhle. já eh? jsem ja byla vtedy úplně už vyschizovaná. Byla jsem taká, že já ja jsem ani neplakala, alebo tak, no potom jsem se vlastně ještě raz rozplakala. Ale držala jsem to v sebe, no. A věděla jsem, že kdyby že tam ostanem dělali, tak by se to ještě možno stalo znova, no. Ale jsem čakala, že ak se dačo také stane, takže možno Big Brother zakročí, že si mě například pozve do spovednice a bude moct hovoriť s psychologom, lebo to jsme tam původně mali mať, že keď budeme chcieť, tak psychologa dostaneme. A čudovala jsem se, že si ma tam nezobral A já jsem mu několikrát niekoľkokrát zvonila vtedy, keď išli na mňa ty ataky, že, jsem som prostě se sa chcela porozprávať s někým mimo tu vilu. A nepustil ma tam. A zavolal si ma až večer a povedal, že Sonia, viděl jsem, že se teďka vonku usmíva, že vrém, že jo, že už som v pohodě a on, že dneska som sa o teba dosť bála. no. Tak. Bál si sa, ale nepomôk sme. Mm, ale točili ste to zo všetkých uhlov, ďakujem. Ej, no, tak to je líta. To... No skoro okolností uh, znám jednoho človeka, ktorý ho to vlastne stálo místo v reality show. To Vojta Draho mm -hmm. koupil. Taky uh, z očka vlastně, hmm. znám Vojtu. Uh, bavila se třeba s Vojtou o tom, nebo, nebo ne? Mm, ne. Ne? Vůbec? Já ja znám zase člověka, který vyhrál reality show s tímhle, Vlatko. A tam měl těch a tak víc, jako by. Zase jiných. A... možná i jiných, byly jiný <laughs> ataky. Uh, nicméně, Soni, teďka po návratu, uh, lituješ toho, že jsi tam šla? Ne, určitě to nelutujem. Ne. Mm. Mala by som? Ne, <laughs> tak se ptáme to, právě. Mě to, mě to zajímá, A to, jak, jak, jak si tam vystupovala, zatím si stojíš prostě? Jo, akorát jak vravím, prostě tam do té hodiny se nedá narvat všetko a já si myslím, že jsem měla v té reality show veľa velmi pekných momentů, veľa situací, kdy jsem hasila oheň po jiných a snažila jsem se tam ty vzťahy nějak jako, nejbá, aby jsem já ja měla dobré vzťahy, ale celkovo jsem se snažila, aby tam ta energie a atmosféra byla lepší a to mi přijde, že se do těch děl jako neodrazilo. Uh -huh. Takže... Chápem, že se tam nezmestilo všechno, nelutujem to, ale jako nehněvala abychom se, taky mi tam byli, dali více přestoru a dali tam i více těch mojich pěkných momentů. Myslím si taky, že jsi tam měla hrozně málo prostoru na to, že jsi byla nejkrásnější ženská z Vily. Ale chtěl jsem říct spíš to, že uh, jaký to byl ten pocit, když ty jsi tam přišla a byla a viděla jsi tam tu báru. Věš, to super pocit. Fakt? Taký pocit, že jest, ty kokos bude tu někdo, koho poznám. To bylo dobrý Fakt? pocit. Mhm. Ale tam to bylo vyložený trošku jinak ne? No bára. z báry strany to bylo. No. Z báry strany vlastně. A to má překvapilo. To, to, jsem jsem nečekala, že ona se takto A Normálně to vytočilo, že, jo. jste tam byli jako dvě, co se znáte no. z jedné redakce. Jo. Tak mě skoro překvapila ta barina reakce, když jsem si ho potom vylosovala. A tam si, jako, já by mi tohle někdo udělal, nějaký můj známe a řekl, no, tohle jsem řekl, tak já bych na něj měl extrémní nervy. Fakt? Jo, já bych si řekl, tak myslím to, abys byl rád, kámo, že to. Ale úplně jde vidět takový to ego, víš, hmm. že... Hmm, tak já jsem chtěl být ten jeden jako hmm. od nás, víš? A teď on, těkuji, že tam se ty. Já nechápu, prostě nepochopil jsem to vůbec. Um, mluvili jste o tom s Bárou? Uh, ona potom za mnou přišla a vravela mi, jak se mi to snažila vysvětlit a tak, ale jak vravě mě se to vůbec nedotklo. Já jsem vlastně i chápala na jedné straně, podal jsem si, že a ah, halus, že tak to jsem na tím nepremýšlela, že já jsem to nebrala, jako, že jsme tam dvě jako konkurenci, já jsem to takto nevnímala, tak mě překvapilo, že ona to tak vnímá, ale čo, jako se má na tom dotknu, tak to, tak to je skoro jako její problém. Mm -hmm. Ona mala těžko na srdcině. Uh, ja? Mně právě přijde super, že připravovala jsi nějaký uh, content uh, během, toho, co seš, uh, během toho, co jsi byla v domě. Jako co se týče sociálních sítí, nebo ne? Protože... Ako myslíš vonku, či mi to někdo zpravoval? No, no, no. Uh, zpravoval mi to kamoš. Ale byly tam iba taky nějaké screenshoty, co dodávala nová vlastně z těch dílů, že jo. oproti Love Islandu natáčali natačali rilská, mali profi fotky a tak, tak uh -huh. ten promo materiál byl trošku slabší, bohužel. No. Protože Bára to má připravený, jakože Bára měla snad připravený věci třeba na to, tak jsem 14 dní ve vile, jo, Tak pokud se tak také. už jsem tam měsíc, víš, a takhle vypouští videa, wow, které yeah. natočila už předtím, jako, a ve kterých se jako vyjadřuje právě k tomu a hustý, jakože ona na tím podle mě hodně přemýšlela, a jako ho? víš, že to podle mě brala jako hodně vážně, byla hodně zarputělá podle mě, a proto možná byla ta reakce taková, mm -hmm. jakože ona tam vlastně, ona tam řekla vlastně v té větě nějak, že pro někoho to znamená úplně nejvíc na světě tady největší bejt, úspech. největší úspěch, a někdo tady je jen tak, jakože prostě je tady. Mm. Tak možná proto asi, jako. No, možná. Ale. Za mě. Jo, povědět, jo, jo, řekni. Ne? Chceš ještě tady... k tomuhle tému, já chci něco jiného. K Tomuhle myslíš? vrace bude vracené bílé. Oh, za něj. Ale já jsem se chtěl. Ne, už ne? No, to je dobře. Mě zajímá uh, k tomu Davidovi. Asi to nebudeme rozpitvávat úplně, protože čo, jako, to je prostě věc uh, jeho smlouvy a, a produkce, ale zajímá mě, myslíš si, že David mohl vyhrát Big Brothera? Tím jeho postavením ve Vile a ještě skrz tu kauzu s tím Vítkem, kdy on byl fakt jako pak, podle mě, ještě postavený zase nahoru, že on byl ten ublížený a tak? Mohl. Že jo? Já si to myslím taky právě. Vnímala si tu silnou pozici jeho i skrz to vaření a skrz takový to jeho vůdcovství tam. Ale ne takový to vůdcovství, vůdcovství typu, co třeba chtěl Andrej, ale takový to jako... Přirozené. On se snažil být tak. jako táta, mi jo, přišel, jo, jo, okay. jo, David je určitě super kluk a má za sebou asi těmnějšou minulost, ale přijde mi, že ten David, který byl v dome... Určitě není ten David, který byl v tom kriminále před nevím kolkými rokmi uh -huh. a byl super. Prostě a myslím, myslím si, že, že, že je vyrovnaný, d... že se postavil k tomu životu úplně jinak, že se změnil, že má uh -huh. svoje zásady, že má disciplínu, že je chytrý, takže že je hodně rodině založený. Takže já na Davida nemůžem povedat nic jako by zlé. Překvapila má ta jeho minulost, ale ten David, který byl v dome, tak to ocením. Jakože já si myslím, že kdyby to byl ten David, který byl i v tom vězení, tak ví, tak ne, nebude, neodejde z Velikámo. Byl tam s*** kámo nebo něco, kdyby to bylo jako úplnej. B... Chápeš? Takže za mě, za jako mě... mě... jedna věc, co mi přijde jako zvláštní, je to, že... Já jsem. Si... a počkej, promiň, ještě, no. že tě přeruším. Že si myslím, že ke všem těm situacím, které nastaly, se ten David postavil v pohodě, kámo. Za mě. Za mě tak. taky. Ale zase mi přijde strašně naivní jako doufat v to, že se tohle nikdo jako ne... na tebe nevytáhne, víš? Nemyslíš si to? Jo, myslím si to a hlavně mi přijde, že David to strašně potom rozpitvával ten problém mezi ním a Vítkom, uh -huh. že tam vlastně vůbec nebylo nikde zobrazené ani jeden z mojich rozhovorů s Davidem, které jsme měli. Vlastně lidé vůbec nevěděli, proč jsem se zrutila v té kupelni. Tamto... jsi se zrutila z... rozhovor s Davidem. Tak to nikdo neví. Tam to nikdo neví. To tam prostě, já jsem tam nedostala ten priestor na to, aby tam byla zachytěna i ta moja čas příběhu. Takže lidé nevěděli, proč jsem se zrutila v té kupelní. No, a... tak řekni nám, a proč. Mi David povedal... no, protože tak já vám to povím, ako to bolo. No, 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 no. No, takže bylo to tak, že prostě Big Brother si nás zavolal do tej obyvačky a vyťahol tu kauzu. Vitek povedal, že to byla taktika, hento toto, to. a já jsem sa s Vítkom bavila celé 4 týdny, že jsme si tam boli úplně nejbližší a vrajme taktika, že to mi nikdy nepovedal, že čo je toto to tu za Vítka, je to ten Vitek, kterého já 4 týždne poznám. No a všetci se brutálně začali ospravedlňovat Davidovi a Vitek se už išel zrútiť, tak išel do spovednice oznámit Big Bradovi, že chce končiť. Potom se tam nějak rozplakal, rozplakal hento toto a potom poprosil být bratra, či tam tiež nikde nebylo ukázané, či, či se může porozprávat so mnou. Vyšel ze spovědnice, poprosil ma, či můžeme jít vedla. A to bylo v ten moment, jak jste měli ty... Uh, jo. A já jsem se odputala a šla jsem vedla. Jo, jo, a to tam nebylo ukázané, že vy, tak si ma vysloveně zavolal, tak jsme šli vedla. a ja já jsem mu povedala, že to prostě... Začali jsme se o tom bavit a on teda, že chce odstupit a že se strašně bojí vyzvonku, že ho ľudia, že budou lidé po něm pokrykovat, že už ho nikdo nezamestná, že prostě bol z toho úplně v psychu, že, že ho tam takto vykreslili. A vedle, naštěstí to tam těž úplně v těch díloch nebylo ukázané, ale tam všetci išli, že to je obyčajný dno spoločnosti, to je prostě totálně zahranou, tož hovorili všetci ostatní. No a nebylo to tam, což je dobře. Ale extrémně to hovorili, že to bylo až tak mm -hmm. vyhrotené, že úplný hnus, tak já ja jsem šla potom za Davidom vonku a povedala jsem mu, že každá minca má dve strany a že chápem, že sa ho to dotklo a že sa do, to dotklo jeho súkromia a tak, ale že nech si uvedomí, že Vitek je tiež člověk a že takto by sme o něm nemali hovoriť, keď ani nevieme, čo s těmi trenkami robil alebo nerobil. Prostě tak toho odsúdiť. No a David má tam cežval vonku, že fakt ako do mňa kričal hento toto, to. tak jsem šla dnu no a potom se všetci za ku mně začali spravať mega hnusne, chodili za mnou, že som to že som mala stať na Davidovej strane, že si zastávam Vitka, že či sa za to nestydím a takéto veci. Všichni odsudili A já ja jsem potom sa rozplakala v té koupelně, no. Potom jsem šla za Davidem ještě raz na druhý den sa pobavit. Zase na mě křičela, a já do něho tiež trošku, lebo s ním sa prostě nedalo. A potom za mnou přišla asi za pol hodinu k bazénu a byl úplně vykľudnený a potom jsme si prvýkrát pokecali jako v kľude a já jsem mu povedala, že nech si dá bacha, aby tým trošku neuškodil aj sebe, že má pocit, že sa hájí, ale naopak, aby si tým neuškodil vonku a že, že mi nepríde dobře, že to furt rozmazáva, že si myslím, že by bylo lepší, kdyby to už konečně uzavřel a išli by sme ďalej, než se furt, v tom vrtať. A on potom na druhý den ráno přišel a povedal všetkým, že to chce teda uzavrieť a chce ísť ďalej, no. Což bylo jako v pohodě, no. No. Já se chci zeptat tebe, jako člověka, protože já jsem nad tím přemýšlel sám, jo, kdyby mně se tohle stalo, tak já asi by jsem to také nevyhrotil. Jak se tomu mega vysmál. Víš, protože já jsem takový člověk, který jako brácho, co děláš s mýma p... trenkama, jako někde, víš, jakože myslím si, že bych se to snažil asi dát do srandy, samozřejmě nebudu to říkat na 100%, protože v té vile nejsem takovou dobu a ta psychika na mě ne to. samozřejmě taky se chováš jinak, když máš hlad a prostě různý takovýhle věci, ale jak by si reagovala ty, kdyby tohle se stalo k tobě? Můžu jenom? Ano. Pamatuju si, co říkal Jára. Já jenom můžu jenom dodatek, že já, kdyby se to stalo mně, tak bych měl asi největší nervy na tu Karolínu a ty ostatní, než na toho samotného Vítka. Protože ten Vítek to byl automaticky, že to schytá nejvíc, úplně ze všech, ale mě spíš nejvíc asi ta Karolína. Já, ale... já už potom všetci, ako sa k tomu postavili. Mm -hmm. Jak všetci iba chodili za Davidom a objímali ho a ospravedlňovali samu a na Vítka sa všetci vykašľali prostě. ja. A úplne ho odsudili a všetci chceli, aby šel domov. A ešte David prostě niekoľkokrát bol za mnou a vravel mi, že Vítek musí odstúpiť zo súťaže a vravím, hele prostě To není o tom, že ty někomu budeš radit, že má odstupit. Každý je to sám za seba. A chceš tak ty odstup, ale nemůžeš od někoho chtít, aby odstupil, keď tu ví, chce ostať prostě. A chce se tomu postavit, lebo vie, že keď půjde domů, tak přizná na seba vinu, kterou nemá. No, takže bylo to hrozně těžká situace a ty jsi se mě ptal, jak by bych se k tomu postavila no, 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 no. já. Víš, čo, my jsme se tam často správali jako na tabore. Prostě dělali jsme hovadiny, že někdo se schoval do postele, druhý přišel k té posteli, otvoril a tam na něho někdo vybafol. Prostě lezli jsme tam po štyroch, jsme se, robili jsme hovadiny jak na tabore. A toto podle mě byla jedna z těch součástí toho zprávání jak na tabore, že někdo někomu zobral trenky zo srandy a na druhý den jich vrátil naspäť. A príde mi, že sa to strašne vyhrotilo Úplně do extrémů se to nafuklo a myslím si, že do toho si dozdělil i Big Brother a dopomohl tomu, aby se to nafuklo. To chápu. Myslíš... Je... Povedej. Mně přijde jenom prostě šílený, <laughs> že když dostali ten úkol, že mají udělat tu kauzu, že <laughs> zrovna Davida napadlo udělat tuhle scénku. Jako. Víš, to mi přijde prostě jako šílený, že že to je prostě, se trefil. To je je prostě, milion možností. Víš, to je prostě, jak kdybych třeba ti fakt jako jí přítelkyni a uh, přišel bys ty ze scénkou, hej, tak budem dělat uh, scénku, že, že jsme přítelkyni. A teď já bych tam stál jenom. Jo, tak to by bylo tak, tak to by mega půjde. <laughs> víš, jako, <že laughs> to je prostě šílená náhoda, ne, jako? Já jenom chci říct, že myslím si, že z toho postavení toho Vítka vlastně v jakým v té soutěži je a i jakoby v normálním jakoby životě, to, že on je on je hmm. no, tak uh, myslím si, že na sebe hodil o, jako že upletl neskutečný byt s tím. Jo. Myslím si, že extrémní. Že to, Češi to, že mě... víš, co je nejhorší, no. Češi a Slováci jsou takový že teď ho za to budou mega soudit. Slyš? Hmm. Protože jak jsem potom viděla ty komentáře a tyto věci, tak právě, že mi přišlo, že Vítkovi tam strašně moc lidí fandí a viděla jsem na něho samé pozitivní komentáře. Jo, já zase na druhou stranu to mám asi jako, jako jinak, to, to, to vidím, no, tady to. Že je to, ne že škoda, ale prostě vidím, že ty lidi, s, s, protože se bavíme s hrozně moc lidma okolo toho, děláme reality show podcast, hrozně lidí se nás ptá na náš názor a všechno a většinou se ke mně to, ale to se čekalo od toho výtka, víš, něco takového a já jsem si říkal, já jsem to od něj absolutně jako nečekal, víš, že prostě já jsem ho jako normálního člověka a vůbec bych to jako neřešil, víš, ale prostě to, že to je jak uh, to je strašně složitý, protože tam je nebinární osoba, pak je tam vlastně lesba, pak je tam holčina předělaná na, na teda kluk předělaný na holku a teď vole, dříve byli, dříve to nebylo takhle, Víš, že ty lidi to neviděli, ani to nemohli vidět, protože to nebylo takto. A teď on, oni na sebe jako svalili nějaký úhel pozornosti a musí to být jako pro ně hrozně složitý hrát jenom tu roli. A on, když udělal tohle, tak mi přišlo jako, že, že prostě, že na sebe tu, tu pozornost svalil ještě víc. Mm. Za mě. Mně se to strašně těžko takto hodnotí, protože jak jsem šla do té reality show, tak já jsem se nejvíc bála, že tam bude někdo nebinární. Ja som si povedala, ty kokos, jak tam bude takto nebinárny, ako ja ho budem oslovovať, no, jak ja, ja ty... sa s ním budem no, baviť. No. A prišla som tam, vidím Vítka a vedem si, ty kokos, který je mega sympatický, a sme neveděla, že je nebinárny. Hneď sme sa začali od začiatku baviť a tak, a ja som vedela, že je nějaký iný, že asi bude gay, ale nevedela som proste ani ako sa to opýtať. A raz sme mali spolu tú službu v noci pri, pri tom ohni a vedem ja neviem, ako sa to vlastne opýtať, ale ako, sa... Ako sa ty cítíš? A on vraví, myslíš, ako sa identifikujem a mi ho presne, ako sa identifikuješ. A ono, on ja som proste nebinárny a cítim sa jako niečo medzi upírom a čarodějnicou. A <laughs> potom sa se o tom začali baviť a všetko mi to prostě povysvetľovalo, ako to je, ako to funguje tak. A že, že v angličtine má rád o oslovenie dem, ale že v češtině sa to jako blbo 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 nejak mm. hovorí a tak, takže mu nevadí, keď ho v češtine oslovujeme jako on, a že si na tom nějak nepotrpí a že není až tak ani citlivý na ty otázky alebo keď sa někdo pomýli v tých veciach a tak. Tak mi to přišlo vlastně strašně sympatické, že sice je nebinárny, ale není že by na tom brutálně jako kvěl a hrotil to. To se mi taky líbí. To no se mi a... hodně líbí. No. Takže prostě víte, je za mě úplně skvělý člověk a mám ho strašně, strašně ráda a přijde mi tam zo všech, že je nejupřímnější, že je najmilejší na těch lidech, že je zabavný, že to tam jako nehrotí. Toto se mu prostě stala náhoda s těmi trenkami, ale jinak mi přijde, že tam nehrotí prostě žádné vyhrotené situace a fakt mi přijde strašně skvělý. Dobře. No tak tímhle bychom mohli uzavřít YouTubeovou část, je to tak? Jo, je to tak. A takže... já chci jenom taky říct, takže ještě na závěr, že mě ten výtek vlastně taky vůbec nevadí. Jakože, jak jsem viděl ten medailonek ze začátku, tak jsem si říkal, jakože to nedám. A musím říct, že mi vlastně vůbec nevadí. Že mi přijde... Byli tam, dokonce tam byly i místa, a to jsme se bavili i spolu, že když on tam najednou mluvil i normálně, Víš, že zahodil, že zahodil takovou tu svoji alter ego a, a byl strašně příjemný. Mm -hmm. A věřím, že takový doopravdy je. Ano. A další věc, že možná mu to uškodilo, mm -hmm. ale myslím si, že ta valná většina lidí potom čekali tu reakci, že bude Drama Queen, že bude dělat šílenosti, potom se to bude, ale on se normálně, jako každý normální člověk, kluk, holka, to je to úplně jedno, omluvil, pak věděl, že udělal chybu, přiznal to. Víš, jako, a to mi přijde lidský zase, jako. Takže já s ním asi nemám žádný problém. A já jsem právě chtěl říct úplně to samý, že když on vypne tu, to alter ego, tak je úplně, tak mi přijde mega sympatický a všechno. Jo? A tady to mi prostě přijde, že to přehrává prostě. Ale to je jeho věc. To jeho věc. To mě baví celý. Mě baví i to jeho alter ego, i ten výtek Aha. pod tým a jeho mám fakt jako, strašně rada. Já se, na něho, já se na něj každopádně jako těším sem, doufám, já, že přijde, doufám, že přijde, jako, Tak to se připravte, že to bude sranda, pořád. A, <laughs> a ještě mi povedzte, předtím, než to ukončíte, tuto část YouTube, co si teda myslíte o mně v té reality show, co jste si, si mysleli? Ah, dobře, dobře, dobře. Olčičko. <laughs> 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 tak dajte. Začneš? Začnu. Hele, já jsem si o, říkal, nádherná holka, která tam prostě je, a nedělá moc akce, a že možná to byla, možná to byla chyba, chyba produkce, protože si nebyla v tolika záběrech a v tolika uh, těch věcech, kterými jsme potřebovali jako diváci vidět. Ale v, v některých situacích jsem si říkal, ty vole, teď ona tam je vlastně úplně sama za sebe, ale to je ten problém, který my máme, protože my sledujeme reality shows a kolikrát zapomeneme, že to je soutěž. Že je to o něco, jako. Vůbec jsem si říkal, když ona to úplně jako hraje, vůbec, tady to na něj víš, A pak jsem si říkal, že ona jako fakt chce jako hrát na druhou stranu. Takže jakoby já jsem neměl vůbec asi nějaký negativní, asi jsem neměl. Jsem byl jako v byla, přišlo mi to, že si byla za mě v některých uh, částích toho, ty, toho, pořadu neviditelná. Mm -hmm. A za to si možná nemohla ty. A to je to, že já jsem se snažila robit ty pěkné momenty a také věci, které se tam prostě nedostaly, protože to bylo o té dráme. A potom tam dávali více Františka, který prostě uh, je absolutně nezajímavý za mě. Za mě prostě s tou Karolínou. Prostě je to, je to úplně o ničem. Jo? A, a prostě myslím si, že by tam měli dostávat v prostoru víc lidí, kteří si to zaslouží, takže takhle asi. Mm -hmm za mě, já mám takový názor, že když jsem viděl poprvé, že tam jsi, tak jsem si říkal, ty tak si říkám, no tak se tam jim hodí, je hezká, tak, ale co čekat, jako no. Víš, jako jsem si říkal, co, jako, co, co, od ní já můžu jako čekat. Víš, jako že neznáme se osobně víc, jako, takže říkal jsem si, no tak to bude taková hezká tvářička tam, tak jako jo, proč ne. Potom uh, si mě strašně překvapila, uh, tím, že si chtěla hrát na můj vkus až možná zbytečně hodně. Ale to je zase, já to nemůžu soudit, protože já to nikdy nezažil, já tam nebyl prostě, jo? Každý jsme nějaký a každý by to hrál, nebo hrál nějak. Jsou tam lidi, kteří to třeba nehrajou vůbec. A teď je otázka, je to dobře, nebo není, jo? Ty tady, práve, oni, ty práve. jsi tady oni jsou tam. Ale zase, jaký mají šance, když, i když tam jsou, jaký mají šance na výhru. Jo? Pak prostě je to fakt pro mě strašně složitý, takže já tě v tomhle tom nemůžu soudit a nemůžu soudit vlastně nikoho, kdo tam je. Ale za mě asi, kdybych to měl brát ze svého pohledu, já bych asi tolik třeba nehrál a asi bych úplně neprozrazoval ani svým nejbližším, co bych tam měl. To souhlasím. Že jo? Mm -hmm. Asi bych to neprozrazoval. Asi bych to hrál tak, jako že takovej jsem já. A, ale jako... Myslím si, že kdybys přežila teďka ještě třeba týden, tak potom už by to bylo třeba možná jiný. Takhle asi. V pohodě? Tak jo, děkuji. Mm -hmm. Tak jo, takže dámy a pánové, my se s vámi loučíme v YouTubeový části a přecházíme na Hero Hero se mnou Jakub Děkám. Jaroslav Olák. Sonička. Ja. Já bych strašně moc rád chtěl probrat tvůj vztah s Elou, když se dozvěděla ty komenty od Elly na tvoji uh, osobu. Věděla jsem to už od toho castingu. Prostě Ela se tam se mnou nechcela kamarátiť už na tom castingu a tak divně se na mě tvárila a já jsem přišla domů a Majky se mě ma pýta. Fajt? A Majky se mě ma tak čo, jak si dopadla? A já myslím si, že jakože dobré, ale že byla tam jedna baba a dala mi jasně najevo, že ma tam nechce. Já jsem chtěla být taky ten tajný agent v té alianci, který prostě je sice v nějaké alianci, aby nebyl sám, mm -hmm. ale v celou dobu jsem si vyravila, že jsem single player. Když hlasujete, mm -hmm. tak máte nařízený to, že jim to nesmíte říct. Komu ano. Jste... Vůbec. Mm -mm. Takže to nikdy neví. nesmíte. Ale by, já bych se tady v té situaci hrozně toho, že jednoho dne přijdou právě třeba takýhle hekři mm. a dají to třeba, tak co jo? Třikrát si teď hlasovala pro stejnou osobu. Ste tam zatvorení a niekto vám bude v kuse bude ležať na gauče bude hovoriť, máme málo jedla, dal by som si pizzu, dal by som si burger, potrebujem toto a toto. No že Katrin samozrejme má byť uprednostnený niekto iný, neexistuje. Tak začala hneď trucovať, zase aby to bolo o nej. Takže celé tancovanie čače bylo zase o Katrin, namiesto toho to byl jediný moment, kedy to malo byť moje a víckové a mali sme byť hlavné viezdy večera a neboli sme, pretože to zase bolo celé o Catherine. Takže taká to bola celá show, Vždycky bolo všetko o Katrin. Ne, jako, jestli to hraje. Je, to je hráčka. Tak je neskutečná. Ale já si to nemyslím. Že Kubovi se líbí. Nelíbí. Říkal si, že se ti líbí. Jako, že jsem říkal, že není ošklivá. Já se třeba strašně těším, až tady bude. A my budeme mluvit o tom Vážně si jako myslíte, že ona cítí, že to má naději s tím Františkem? Víš, kdo čeká na Františka tady venku? Kto? Kdo podle tebe teďka má absolutně největší šance na to vyhrát? která ti bavila nejvíc, která ti bavila úplně jako, že jsi říkala ty k... tak to je p... výzva o pána domu, uh, jak tam jste lízali tu, ten, tu mat matici. Tak to bylo strašné. No. Kája sadla ten jistý večer prostě v těch krátkých šatách, prostě na tvár no. uh, na tvár Zoe. Ne!